Děvčata se skončili tak nějak mě. Nahradí nám to chlapi z Dolního Němčí. Chlapi, co nám zaspíváte? Takže z vlastního repertoáru. Já bych to opravil na pravou míru, ne zase repertoár, já jsem to vzpomínal, že jestli to přečkáme my, anebo počasí. Takže to počasí, a i my jste to přečkali. A tady to scházání není jenom o zpěvu. To je také o takovém jaksi dobrém slovu, nebo co podobného. No a my, když jsme vidět začínali zpívat, tak jeden vtip, který se velice lubil Petru Chvírkovi. Já to tak řeknu, ano. Tak stařeček z Juru byli také koštovat vína a když šli na poledně přes dědinu, oba na dobře ty fíkli, protože ten stařeček říkali, ty Juro, na poledně by člověk napítý, to je veliký hřích, já se jdu vyspovídat. Šel do kostela a farář, když ho viděl, v jakém je stavu, tak mu říkal, no pod napilem stavu nespovídám. Tož to mu vypadl ven, a Jura mu říká, že jak dopadl chlapče, ani se neptaj. Farád jsou tak napitý, že ani z pobrat nemůžu. Tady sice Kudlovice, ty si byli, já si myslím, že vinařská oblast, protože když jsme jeli sem, tak tam byly jakési sklepy, ale Vinohrady se neviděl, to tak Dolněnčí, se říká, nebo je ve znaku Dolněnčí, je česnek a vino, a hrozen víny. Jo? Ale Vinohrady tam žádné nejsou a česnek se tam nepěstuje. No ale také byli stariček koštovat vína, burčáky, jak to prostě dopadlo to. A tak se trochu spozdili a podívali se na hodinky a říkali, jo, to bude doma hrůza. A stařečku nebude, dám, mám pěknou, dobrou, chutnou klobásku, dáte to stařence a budete fit. Na druhý den ho potká, stařeček se tahle jak Napoleon z Ruska. Stařečku, to, že jak se dopadl chlapče, ani se neptal. Já jsem byl z toho tvého vína tak napitý, že jak jsem vyšel ven, to jsem spadl, klobáska mě vypadla z kapse a kočiska mě zežrala. A to jste ji nemohli už zahnat. On říká, chlapci, já jsem byl tak napitý, že jsem si nemohl jak se rychne. Takže ty pěstičky teď, co budou, budou také všeobecné. Takže nebudu to konkretizovat, na kterou pěstičku. Takže vám přeju další příjemné pobavení. Děkuji za pozornost. Měl se já frajárku, já zahrál se kvítko, ona mě nechává, ona mě nechává, že připiju vínko. Ona mě nechává, ona mě nechává, že připiju vínko. Vínečko z košteřa, skleněné v pohárku, že já tě piju rád, že já tě piju rád. Už nemám frajárku, že já tě piju rád, že já tě piju rád. Už vínečko pije, tému zdraví služí, ale ty frajárko, máš líca bez růží, ale ty frajárko, máš když jsem já šel přes hory, přes zelené důbravy, čul jsem
byla na mě. Anči, pojď tam navrch, já ti potom řeknu, jak na to, a ne, ty víš, já bych šla, ale ty bys po mě něco chtěl, a já vím, jak se dělou dneska. Hrubo, pojď, já bych se nedělaju. Takže nebudu, tady to tak bavit, ale to je to hlavně o zpívání. Děkuji za to.